Obec Kozmice si svých občanů velmi cení a připravuje jim různé kulturní, ale i sportovní události. Dneska jsme se tu sešli vlastně na rozloučení s hokejovou sezonou, protože všichni víme, že už je jaro. V měsíci březnu se k ním zařadilo veřejné bruslení, kde si místní všeho věku mohli oprášit své bruslařské dovednosti na ledové ploše. Této možnosti využili zvláště rodiny s dětmi. Jsem rád, že se tady dneska zúčastnilo hodně lidí, i ti nejmenší začátečníci, a je vidět, že přes tu zimu udělali velké pokroky a že to bruslení není pro ně neznámá nebo taková věc, kterou by se neseznámili. Já umím ráda bruslit. Jsem velice mile překvapen, že na ledě se sešlo tolik dětí z rodičí, takže je to výborné, že nám dorůstá. Obec to pojala jako vítání jara a zároveň jako loučení se zimou, kterou charakterizuje také tento oblíbený sport. V rezervovaném čase bylo místo také na hokejový zápas, ten byl za velmi hojné účasti. No a teď je řada na nás starších, aby jsme si čutli takové, dejme tomu, jako udělat si žízeň, pohýbat se, prostě taková paradička pro Kozmice. Jsem velmi rád, spokojen a děkuji všem, kteří přišli. No, takže věřím, že i hokej dobře dopadne a že budou všichni občané z Kozmic před těmi velikonočními svátky dobře unavení a dobře naladěni, aby ty svátky přivítali. Skravař pro Kozmice, Markéta Plačková.